Dobrý večer, ahoj. Já vás dneska vítám na 4. ročníku festivalu Crystal Valley Week, na jedné z jeho více jak 30 stagí, která vám představí 12, nebo lehce přes 12, máme tady někoho i ve dvojicích, umělců, sklářů a nejen sklářů v rytmu 20x20 Pechakucha Night. Tak, doufám, že jsem nepoplet ty čísla. Pamětníci určitě vědí, že Pechakucha Night je s Crystal Valley Weekem spjata už od začátku. Já jsem Lukáš Okl z agentury regionálního rozvoje, počítám se mezi pamětníky, byl jsem tu u toho, nebo ne tu, byl jsem u toho v kině Varšava, když jsme začínali a dnešním večerem vás provedu. Kdo chodí pravidelně, tak určitě ví, že já si na začátek neodpustím jednu věc, nebo vlastně dvě věci, a to, že já jsem vždycky děsně nadšený z toho, že každý další ročník to naše křišťálové údolí vygeneruje další a další skvělé umělce, skláře, šperkaře, lidi, co pracují s bižuterií, kteří si zde můžou sednout na stage. Každý rok to tady obměníme, máme tady nové zajímavé příběhy, nové nápady, nové umění, novou tvorbu. To je úplně boží. A druhá věc, kterou rád s oblibou říkám, je, že vám moc děkuju, že jste přišli, že v Liberci chodíte na kulturu. Já jsem dneska přemýšlel o tom, kde tohle moje poděkování vzniklo. My jsme začínali v roce 2021 s těmi večeři Pechakucha Night a to bylo ještě během covidu. Tu první jsme vůbec nevěděli, jestli ještě uspořádáme, jestli to půjde skrze covidové restrikce. Podařilo se a bylo to takové, jakože ta kultura za covidu hodně trpěla. My jsme udělali Pechakucha Night a krásně se nám to rozjelo. Dneska jsme tu po několika letech a pojďme na to. Kromě diváků, tak musíme poděkovat i Libereckému kraji, který Crystal Valley Week financuje a zároveň i Pechakucha Nights financuje z programu Smart Accelerator. Dneska tady nemáme paní Květu Vinklátovou, radní za kulturu, tak bych ji aspoň na dálku poděkoval. No a mám to tady. Poprosím o další slide. Já vždycky představuji agenturu regionálního rozvoje, ale ta naše agenda je tak strašně široká, že by se sem na to pódium nevešla, tak kdo chce vědět, co všechno agentura dělá zajímavého pro Liberecký kraj, pro vás, co za akce, co za projekty, tak mrkne k nám na sociální sítě, buď si to tady můžete oskenovat, anebo to máte v těch brožurách, které jste našli na svých židličkách. Dnes máme na plakátu napsaný Glass Fashion Night, to znamená, že dnes to bude nejenom o skle, ale i o módě, o těch blištivých korácích, o špercích, o tom všem, co zdobí módu a je skleněné, a dovolíme si i pár takových úkroků stranou. Podíváme se třeba na startup nebo spin-off univerzitní, který dává sklu nový život. Bude to opravdu pestrý, jako je to řemeslo, to sklářské odvětví samo. Než sem pozvem našeho prvního vzácného hosta, tak já bych ještě pozval novopečeného ředitele Crystal Valley, křišťálového údolí, aby vám tady trošičku, aby vás navnadil na to, co všechno můžete na Crystal Valley Weeku vidět. Lukáši, pojď mezi nás, Lukáš Zmatlík. A ještě než mu předám slovo, tak jsem si připravil takový malý kvíz. Zkuste prosím zvednout ruku, kdo kromě dnešní Glass Fashion Night Powered by Pechakucha už byl na nějaké další stage Crystal Valley Weeku, nebo se chystá, a nepočítejme teďka tady to atrium a tu výstavu ve Vratislavicích, ale kdo byl někde jinde po Liberci. Tak, je to les rukou, ale ne zas takový, takže můžeš představit, co všechno ještě můžou naši diváci vidět do neděle, říkám to správně, do soboty. Dobrý večer, je to tam. Děkuju Lukášovi za slovo a celému realizačnímu týmu tohoto večera, že je již tradičně součástí Crystal Valley Weeku. Festival je v plném proudu, celý Liberec je doslova zaplněn skleněnou krásou a na tento týden se stává středobodem křišťálového údolí. Unikátního území, které leží na území Lužických hor, Jizerských hor a Krkonoš a propojuje řemeslem našich sklářů, bižuterníků a šperkařů
naše životy, tradicí i kulturním dědictvím. Na více než 30 místech můžeme obdivovat jejich tvorbu a také máme jedinečnou příležitost je i náš region podpořit. Proto bych vás rád pozval na křišťálový trh tento pátek a tuto sobotu do Krajské vědecké knihovny v Liberci, odkud si budete moct odnést nějaký ten originální skleněný šperk nebo artefakt. Zároveň v pátek večer a v sobotu večer vás čekají 2 multimediální módní přehlídky ve znamení Glass Fashion. Podporujme české sklo a buďme hrdí na to, že jsme obyvateli Křišťálového údolí. Děkuju. Tak, díky Lukáši. A Lukáš pokládá mikrofon tamhle na to místo, což je i signál pro naše speakery. Já vždycky ještě řeknu pár věcí k té logistice tady naší stage. Tamhle, až půjdete na stage, milí naši speakeři, tak chopte se mikrofonu, pokud nebude zapnutý, tady zapnout a je to vaše. Prosím, vyskytujte se, tady jsme vám udělali takové 2 čáry, kde budete mít nejhezčí fotografie. Tak, tady jsou. Tak, ano. Protože když nám budete utíkat sem, nebudete dokonale nasvíceni a možná jedna z vašich tváří bude moc potemnělá, nic to. Tak a samozřejmě k mikrofonu se mluví. A ne takhle. Všechno nahráváme, pro ty, co tu dneska nejsou, budou si to moct pak pustit. A to je asi za mě snad všechno, kdyby cokoliv. Dal jsem ještě k nám do zázemí emergency sklenici vody, kdyby vám vyschlo. To je všechno, můžeme začít. Já představím prvního hosta. Máme tam napsaný Glass Fashion Night, takže otevíráme čím jiným než módou. Jitka Klet, 29 zemí, v módní přehlídky v 29 zemích, na takových krásných destinacích jako Paříž, Miláno, New York, Abu Dhabi nebo Dubaj. Stříbrná soška italského módního Oscara a hlavně charakteristický rukopis, který vám dneska ukáže v rytmu Peťa Kučanajt. Pojďte, Jitko, mezi nás. Je to vaše. Jo, a ještě vlastně jsem zapomněl na jednu věc. Můžete cokoliv říct na začátek a pak nám prosím dejte signál, platí pro všechny, aby jsme spustili tu prezentaci, ta už pak nekompromisně běží. Dobrý večer. Dobrý večer, milé dámy, vážení páni. Ďakujem krásne za pozvanie. Ja som sa tak cieľene uľala tomu silnému svetlu, na ktorý ste povedal, že budem mať najkrajšie fotky. Ja som veľmi rada, že tu môžem byť dneska s vami. Som 3 dní po prílete z dlhej 25-dňovej cesty z Indie, takže trošku unavená, ale snáď to nejako dáme. Čo sa týka interviu, mám o mnoho radšej dlhšie rozhovory, kedy ma napadajú hlbšie myšlienky, ale skúsim dneska niečo splodiť aj za tých 20 sekúnd. Tak poďme na to. Mám to tu na. Takže prvá fotografia, vidíte môj modný salón v Prahe na Ruskej ulici na Vinohradoch. Pred týmto zrkadlom mám to šťastie sa venovať viacerým významným dámam z politiky, z biznisu, z českej modnej scény, zahraničnej scény. Prečo slovenčina ešte tak rýchlo? Som taká typická Českoslovenka, narodila som sa v Čechách, pak na Slovensku a teď som už viac ako 20 rokov v Čechách. Sklenené šaty, ktoré vidíte z mojej poslednej autorskej show v Prahe, je dielo, ktoré sme vytvorili spolu so sklárňou Harachov. Je to veľmi unikátny projekt, ktorý sa mal šťastie predstaviť neskôr v Paríži, v Dubaji, v Riade, takže sme s tým trošku prešli svet a bola to predloha alebo predstavenie pred mojou prvou líniou vlastných skleničiek, ktoré vidíte tu, na ktoré sú opäť vyrobené zo sklárňou Harachov. Na skleničkách máte vidieť znázornený pohyb látky a vlastne samotného hedváby alebo silku, ktorý je pre moju vlastne tvorbu veľmi charakteristický. Tak verím, že to tam vidíte. Každá sklenička je originál a o to je to krajšie. Aby som vám predstavila moju profesnú časť, mám 2 modné značky. Prvou z nich je značka J.K. Klet. Je charakteristická tým, že prenášam diela rôznych umelcov a autorov do textilu. Tohle je kolekcia Integrity, ktorú sme nafotili v Dubaji a znázorňuje prepojenie medzi oblohou, pieskom, zemom, nebom. Takže každá tá kolekcia má nejakú myšlienku. Môžete ich nájsť na našom YouTube, kde ich je viac. Tohle je model z Maroko Fashion Weeku.
Je to moja dcera inak. A tam bola spolupráca s Karbička, možno poznáte tie korunky. Tohle je naša vila, kde je módny salón v Prahe. Je to 100-ročná vila na Vinohradoch s krásnym parkom. Takže ten servis pre klientky nie je len o tom, že sa snažíme urobiť super krásne modely, ale to prostredie, kde vlastne ten servis ponúkame, je prvorady, ide o absolútnu exkluzivitu. Tu si dovolím opraviť pána moderátora. Podarilo sa mi získať už aj zlatého modného Oscara. To je práve ten ďalší rok, kde som sa vlastne ocitla s Eliškou Bučkou, opäť s mojou dcerkou. Neviem k tomu veľa povedať, keď mi to prišlo, tak som si myslela, že je to spam. Nakoniec to spam nebol, bolo tam asi naozaj 28 krajín, kde ocenili vlastne z každej krajiny dizajnéra. Tak, keďže som oslavila 30 rokov, teda bohužiaľ nie mojich 30 rokov, ale 30 rokov na modnej scéne, tak som napísala takú zaujímavú knižku. Môžete ju kúpiť v ktoromkoľvek knihkupectve v Čechách. Je to môj príbeh o tom, ako tú značku budujem, s čím som sa stretávala, aké riziká som prechádzala, kedy som mala pocit, že už je po mne, kedy som mala pocit, že všetko začína, končí a podobne. Na tejto fotografii vám chcem ukázať tiež spoluprácu s viacerými umelcami, ktorá je môj dlhodobým záujmom. Tady sú prenesené diela maliara Igora Breza a vyrobené masky zo živice z Dominika Fantu, ktorý vyrába krásne ručne vyrábané hodinky. Ďalšia fotografia z Milano Fashion Week. Tu som si tak dopriala kvôli tomu, že tam máme krásny pohár, ikonický pohár z Moser. Tak sme stihli niečo nafotiť predtým, než sme tam spravili show na Milano Fashion Week. Tak teraz vydýchnem prvýkrát. Opäť moja dcera. Tohle je vlastne fotografia z poslednej show, ktorú som mala v Dubaji v ikonickom hoteli Bourgeois Arab a schválne som ju vybrala kvôli tomu, že tam máte českú fotografku spolu s jej austrálskym manželom, ktorí mi prevažnú väčšinu fotografií a videí, ktoré môžete nájsť na YouTube, robili. Ja som taký ten lokár patriot, že skutočne vyhľadávam aj v zahraničí stále Čechov a Slovákov, aby sme sa prepájali. Ďalší sklenený model, ktorý vznikol opäť vlastne v spolupráci s Harachovom a tu som vám trošku chcela tak nahliadnúť backstage. Je to modná show z Paríža a tá ružová hlava je jedna zo študentiek, pretože od dubna do června mám pravidelne stále nejakých stážistov a keď máme dosť peňazí v rámci nejakých mojich podporných programov, tak ich beriem so sebou na všetky Fashion Weeky. Posledná výstava v Prahe in the Moment of the Motion s fotografkou z Južnej Afriky, Taniou Rex, ktorá nádherne zachytila pohyb látky v momente fotografii. Tak, toto je Silk Road. Teď som prišla z Indie a keďže Silk je moja celoživotná cesta, rozhodla som sa dať kožu, ako sa to povedať, kožu vonku a navštívila som naozaj dediny, kde to bolo veľmi nebezpečné, ale našla som miesta, kde sa silk vyrába tradičnou formou, v tradičných krosnách a tady máte možnosť vidieť rôzne druhy silku. Tak som taký väčší edukátor, rada ľudí niečo nové naučím, takže o tomto silku som sa veľa nového aj ja naučila, pretože zistila som rozdiel medzi klasickým silkom a ekosilkom. Videla som farmy, ktoré naozaj vyrábajú silk v absolútnej tolerancii voči zvieratkám a nechávajú tie motýliky naozaj vyletieť z tej kukly, až pak spracovajú silk. Ďalší z mojich príbehov je taká naturálna cesta, keďže ten silk je rovnako naturálny. Ďalšou mojou láskou je Auroveda. A tu vidíte fotografiu, ktorá je práve asi z minulého týždňa, kedy som navštívila jednu z najvýznamnejších aurovedských veľkých firiem v Indii. A je to z dôvodu, že som sa rozhodla zaujímať sa o ženy nielen zvonku a zvnútra, nielen o ženy, ale aj o mužov, ale módu robím len pre ženy. A vzniká môj nový brand, ktorý sa volá Mivi9 a je to aurovecká značka, ktorá bude ponúkať produkty, ktoré by vás mali dostať do krásnej pohody. Sklárňa Harachov, tak tu sa cítim šťastná, to vidíte na tejto fotke, pretože toto mám hrozne rada a hlavne mám veľmi rada, ako ma tam vždy všetci privítajú a ako mám priestor tam pracovať. Takže to je taká relaxačná fotografia, pri ktorej aj ja sama vidím, že som tam veľmi spokojná. Ku koncu by som ešte možno spomenula, ako som spomenula, rada podporujem mladých kreatívnych ľudí, to je asi také moje najväčšie moto, rada podporujem kreativitu. Tu je jedna z akcií, kde Happy Dolls, možno ste o tom počuli, pravidelne tam dávam panenky, tento rok som bola tak vyťažená, že som panenku nestihla ušiť, tak som jednu vydražila. Mimo toho veľmi rada podporujem rôzne iné aktivity. Na záver som vám chcela dať rodinnú fotku, ale keďže mám 21-ročnú dceru a 16-ročného syna, tí už ako sa takto nechcú verejne ukazovať, tak som vytiahla jednu fotku z filmového festivalu v Cannes, kde ma môj manžel doprevádzal
sprevádza, ale hlavne kvôli tomu som ju chcela ukázať, aby som vám povedala, že celá tá cesta, tá úspešná cesta, to všetko, čo budujem, sa bez zázemia, ktoré mám doma, nikdy by sa to nepodarilo. Takže som veľmi šťastná aj po tejto stránke, že mám úspešnú a krásnu rodinu a že ma podporujú za všetkých okolností. Ďakujem krásne. Krása. Může... Tak myslím, že pro ostatní speakery vysoce nasazená laťka v počtu slov řečených za 6 minut 40. Díky moc za to, že to naše sklo z Crystal Valley ukazujete takhle ve světě. To je skvělý. My se k tomu několikrát vrátíme ještě u několika našich speakerů, jak to naše sklo krásně rezonuje. Tak a další z našich hostů, my se teď posuneme od těch módních rob a světových mol k originálnímu autorskému šperku. Už se zvedá Jan Hásek, který má sklo nejen v krvi, ale i v rodě. A já vám na ně ještě prozradím trošku bokem, že tohle, co uvidíte, je jenom taková malá výseč toho, co dělá, protože ano, má to i sebou. Krása. A já jsem pana Háska měl ještě tu čest potkat jako skvělého medailéra v České mincovně, takže má toho opravdu na triku strašně moc. A kus vám teďka ukáže. Je to vaše. Dejte nám signál. Dobrý večer. Je mi velkou ctí představit svoji tvorbu v Liberci, protože v Železném Brodě se mi to už podařilo v roce 16 a zároveň také proto, že mi byla před 6 roky svěřena střední umělecká škola v Železném Brodě, kterou vedu jako ředitel a už mnozí třeba nevědí, co jsem předtím nebo souběžně jako pedagog činil. Takže první ukázky vidíte tam sklo vlastně ve šperku ve vlasech, to byly návlasce, to byly práce, které mě inspirovaly, protože jsem se díval na dědečkou znárodněnou firmu vedle domu, kde teda byla výsypka skláren Kavalír, sázavá pobočka Držkov, takže mě ty střepy ohromně fascinovaly, takže potom, co jsem vystudoval střední uměleckou průmyslovou školu sklářskou v Železném Brodě v oboru, kde jsem už 3. generace ryců skla, tak jsem pak na vysoké škole se dostal k dalším disciplinám a začaly mě bavit věci i jiné, takže jsem se dostal ke šperku, k insigním. Tady vidíte insignie Fakulty podnikatelské vysoké učení technického v Brně, kde je tam kinetická medaile, v ní se točí čtverec ve vteřinovém kmitu. Tady vidíte erotický šperk, který byl velmi úspěšný. To byla výstava hromadná, která obkroužila vlastně hodně Evropu. Byla na nějakých 20 městech a 4 roky vlastně byla přeinstalovávána a žádný skandál nezaznamenala, takže to je Erectus et Venus. Mezitím zase třeba nějaké geometrické prsteny, já mám rád tu čistou formu a nejsem tak věrný materiálu, jako to mají mnozí skláři, já jsem spíš věrný té myšlence a hledám pro ní ten vhodný materiál, tak tady to je ve stříbře a s drahými kameny. Takže to je jedna z těch šperkařských dalších. To jsou další insignie. Já jsem se dostal k nejvýznamnějším realizacím díky soutěžím. Někdo říká, je to blbost, nechoď do soutěže. Já jsem to zkoušel, byl jsem v mnoha i mezinárodních soutěžích a když to člověk vyhraje občas, tak se pak podaří takovéto dílo jako rektorské židlo Univerzity Hradec Králové, kde jsem tedy zvítězil, realizoval Hradeckého lva z Almandíny a tak dál. Samozřejmě v tom duchu jsem si zase mezi tím střihnul na sympóziu šperky, které jsou založeny na minimalismu, na přesnosti práce, takže to je svrtávání náročné, tyčka v tyčce v podstatě. Ta záležitost je celá prováděna potom ještě ve variabilních dalších modifikacích, to je třeba ta pružinková varianta, zápětí uvidíme tu se sklem, takže mám rád hravé věci, které jdou nějakým způsobem přestavovat, které jsou zkrátka variabilní, hravé. Takže, no vidíte, dojde slovo občas. To je ta skleněná varianta, takže to jsou přebrušované skleněné tyčinky, které musely být také skalibrovány tak, aby se mohly vložit do těch kouvích a vlastně ty je chrání před tím rozbitím. Takže jinak to je průřez mojí tvorbou.
od těch 90. let a jdeme až vlastně do té současné doby. Tohle jsou zase variabilní šperky, je to náramek C6 a prsten C4 podle počtu lamel. Dá se všelijak přestavovat, přeskupovat a zároveň může sloužit i jako obranný prostředek v kabelce. Je to nerez ocel, já mám v oblibě nerez ocel a hraju si s těmi barvami. Tohle je soutěž, kde jsem získal druhé místo, jsou to moje Jablo insignie, které vznikaly pro město Jablonec nad Nisou, kde tedy jsem to zakládal na těch zralých a méně zralých jablkách symbolických a ta medaile ta byla smaltovaná, navržená, k tomu byla ještě schránka. Tohle je reakce na životní věci, na ty nejkrásnější a to je reakce na narození mých dcer, dvojčat jednovaječných, takže autentické vlastně držiče dudlíků jsem pak použil v autoportrétu, kdy to je matice a šroub, tedy my s mojí partnerkou, se kterou ty dvojčátka máme. Tohle to je další insigné, protože se jim líbilo to žezlo rektorské, tak mě pak svěřili i fakultu humanitních studií, posléze přejmenou na fakultu filozofickou na Univerzitě Hradec Králové, takže tak opět žezlo děkana, děkanský řetěz, k tomu ještě existuje proděkanský řetěz, pardon. Tohle to je zase v reakci na narození mého syna, úžasného Přemysla. Asi nemusím komentovat, jak tam ta symbolika funguje, takže taky variabilní. Tohle jsou další insignie pro Hradec Králové. Oni tam ty fakulty vznikaly postupně na tom bývalém peďáku, jak se říkalo, a ta univerzita pak založila, nebo měla už založenou vlastně fakultu přírodovědeckou, takže tohle to je DNA, využití, ten kámen to je citrín a vlastně pořád je o buňku, jádro. No a tohle to jsem tady teď si vzal na sebe. To je ze sympozia ve firmě Detect Železný Brod. To jsou věci, které jsem měl v šuplíku a opravdu to musí být opravdu kvalitní firma, která umí takovéto náročné věci realizovat podle toho mého zase dost přesného návrhu. Takže teleskopická kravata má symbolizovat mužský princip a je takto variabilní. Tam vznikly i tyto náhrdelníky. To jsou náhrdelníky Torques 1, Torques 2. Já jsem se inspiroval trošičku Kelty, ale mně se tam líbí právě, Kelti tam nemají na tom Torques to přemostění. Já tam dávám to přemostění, kterým se vlastně ten šperk rozepíná a vlastně je v mnoha modifikacích. Tady je na jedné z dcer focený, druhý je na druhé z dcer, takže jak vidíte, jednovaječná dvojčata, nejsou to stejné dámy. Tak to jsou ty varianty barevné, jinak je to borosilikát, je to takzvané technické sklo, opět v Detesku na sympóziu před lety v roce 19, kde si člověk mohl opravdu ten šuplík vyprázdnit. No, tohle je reakce na pozvání na výstavu Computer Jewelry a tam jsem tedy se snažil zachytit tím odhalením toho harddisku to, že vlastně my všichni zapisujeme a strašně důvěřujeme těm počítačům a máme tam ta nejcitlivější data a vlastně nosíme takto na krku s tím, že samozřejmě to souvisí i s tím, že to může někdo zneužít. No a tohle to je z Detesku, to je takový závěr, kdy teda jim děkuji za ty realizace. Chtěl bych poděkovat i celé mé rodině a protože to se mnou někdy nemuselo být úplně jednoduché v tom vytížení pracovním, protože vedle toho dále vedu zatím sklářskou školu v Železném Brodě, už 6. rok takto kroutím bez skle a doufám, že budu mít ještě možnost nějak promluvit v této naší společnosti. Takže děkuji. A Martin už se zvedá, vysvětlí vám, proč odprezentuje sám tvorbu obou. A já jsem chtěl k tomu říct, že já znám jejich tvorbu hodně, bývají na Design Days v Liberci, v oblastní galerii Lázně. Když ještě Bývali, ano. A kdo je tam nespatřil, tak se může podívat vlastně taky na Krystal ve Lvíku do Lázní, protože hledejte tam klíčová slova Jizerská 50, uvidíte, jak se dá udělat šperk na téma lyžařských hůlek, ano. To uvidíte i tady na plátně, v Reálu galerii. Dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé a kolegové. Já bych nejdřív
chtěl říct, že tady správně, jak řekl Lukáš, měla stát moje manželka Veronika. Musela služebně, pracovně odletět dneska ráno. Zdraví vás všechny z Helsinek. A teďka bych vám rád tady představil naši společnou tvorbu a naši pohádku, jak vznikla. Toto je historicky naše první společná fotografie z roku 2016, kde jsme se poprvé v životě setkali na Mezinárodním šperkařském sympóziu v Turnově. Na konci tohoto sympózia, místo toho, aby jsme se rozloučili, tak já jsem Veroniky se zeptal, jestli se mnou nechce žít. Ona si dala čas do večera a ku podivu řekla ano. Tentýž rok jsem jí požádal o ruku a ona taky ku podivu řekla ano. To znamená, že za rok byla svatba. A tímto celý vzniklo ta naše pohádka, naší společní cesty a tvorby. V roce 2019 jsme založili vlastní malou galerii v Jablonci nad Nisou, kde vznikla název a značka Pouzar et Ova. Za necelé 2 roky existence naší galerie jsme uspořádali několik šperkařských výstav, ať už skupinových nebo výstav jednotlivých významných autorů a šperkařů. A také jsme pořádali literární večery ve spolupráci s mým kamarádem, básníkem a literátem významným Josefem Strakou. Vznik této galerie vyústil v první společnou kolekci, která vznikla jako reakce na narození naší první dcery, kdy manželka byla smutná, že nemůže nosit velmi výrazné šperky, protože malá dcerka neustále u ní v náručí je servávala, takže vznikla první společná kolekce, kterou jsme nazvali Mámám a prezentovali jsme ji právě tady na již zmiňovaném Design Days Reichenberg v galerii Lázně v Liberci. Tato kolekce byla naprosto friendly materiálově pro děti, aby dítě neuškrtilo matku a mohlo si s ní pohrát a skleněné broušené perličky, které tak milujeme, byly chráněné naprosto vhodným materiálem. Dále tato naše spolupráce vyústila v roce 2020, kdy ještě jsme měli galerii a byli jsme osloveni se zúčastnit akce Jizerská 50 50krát jinak a tam vzniknul nápad vytvořit kolekci šperků z lyžařských holí, inspirované hodně tím, proč Jizerská 50 vznikla, to znamená tragédií na Huascaránu. Vznikly primárně tyto šperky, které v tom roce, kdy bylo 50 let výročí této tragédie, reagují právě na to horolezectví a na ten symbolicky znázorňují tuto událost. Tuto kolekci šperků jsme rozšířili i na exkluzivnější nesportovní šperky, nebo ne s tím sportovním vizuálem, které byly doplněné o skleněné broušené kameny, samozřejmě z jablonské preciózy. A když jsme tyto šperky, tuto naši kolekci prezentovali zase na dalším ročníku Design Days Reichenberg tady v Lázních v Liberci, tak nás oslovila dáma z Libereckého kraje, že hledají vždycky nějaké zajímavé motivy, které mohou věnovat jako dar vítězům Jizerské 50 a tím vlastně trochu vznikla ta už trošičku tradice toho, že 2 ročníky Jizerské 50 vyrábíme jak pro vítěze mužské kategorie, tak pro vítěze ženské kategorie šperky z lyžařských poškozených holí, které pro nás různí přátelé sbírají a věnují nám je a my s nimi pracujeme a vytváříme takovéhle kusy od náhrdelníků až po velmi jemné šperky decentní, jako jsou tady vidět na těch náušnicích, kdy po odbroušení toho laku z těch holí se objeví takováhle nádherná kresba. Dneska se mě tady někdo ptal z přítomných, jak víme, co se tam pod tím lakem objeví, tak říkám, nevíme nikdy přesně, co tam vyleze. Moje manželka s náušnicemi. Jak už jsem řekl, letos po odložené lyžařské 50 z loňského roku dostali vítězové opět kolekci od nás šperků, ať už muži, tak ženy.
Spolupracovali jsme tentokrát s Preciozou Ornellou a do kolekce, kterou dostali letos, byly zapojené skleněné perličky z Ornelly. To bude na dalších slajdech se to objeví. Já jsem trošku v předstihu, já jsem se bál, abych to stíhal, ale to nevadí. Aspoň můžu vydechnout a můžete chvíli koukat. Většinou ty kolekce se skládají z náhrdelníků, z náušnic a u pánských kolekcí, to v prvním ročníku, kdy jsme věnovali Libereckému kraji, nebo Liberecký kraj šperky od nás, tak to byl přívěšek a náhrdelník sportovní a v letošním ročníku to byl náramek a brož v podobě takového jakéhosi řádu. Tohle už je ta zmiňovaná kolekce, kterou získali dámy v letošním roce. První místo mělo Rocaille, perličky pozlacený pravým zlatem, druhé místo pravým stříbrem, třetí místo bylo v takové elegantní černé kombinaci. Vnitřky těch hůlek odbroušených jsou vysypány balotinou. Zajímavé je, že jsme nám podařilo získat velmi drahé závodní zničené hole značky Swix. Doufám, že to nevadí, že tady propaguju nějakou firmu, které mají takový zajímavý trojúhelníkový průřez, kterým jsme byli úplně fascinováni. Včera jsme zahájili výstavu těchto šperků v galerii Lázně v Liberci, takže kdo jste tam nebyl, můžete se tam na ně podívat. A kromě těchto nositelných designových šperků jsou tam k vidění 4 kusy, které jsme vytvořili speciálně, takové veliké výrazné showpiece pro módní přehlídku tady na Crystal Valley Week, která bude v sobotu v tramvajovém depu, takže tam budete moct vidět ty velké kusy na modelkách. A já mám pocit, že už se blížíme pomalu ke konci, já si přesně nepamatuju, jak jsem to seřadil, ty slajdy. Tohle je ta brož pánská, takový v podobě takového řádu, takového vyznamenání. A tím vlastně končí naše pohádka, teda ona nekončí, ona právě úplně pokračuje. A na závěr jsem chtěl říct, že vlastně ve výsledku vždycky s manželkou říkáme, že stejně to nejlepší a nejkrásnější, co jsme spolu vytvořili a co se nám povedlo, tak jsou naše 2 dcery a to je úplně to který nás motivujou a dávají nám prostor, aby jsme mohli dál spolu tvořit a pokračovat, být spokojený. Děkuju. Děkuji. Moc díky. Zaujalo mě a je perfektní, že ty šperky mají příběh, který je daný i tím, že ty hůlky závodily nebo jezdily po horách a pak až zdobí dámy a pány. To je úplně boží. My teď uděláme takový úkrok stranou, ale jenom tak zdánlivý, nebude to úplný. Řeknu proč. My se podíváme na to, co se sklem může dít, když doslouží. Věděli jste, že na světě vzniká ročně 130 milionů tun odpadního skla a za Evropskou unii toho jde zhruba 16 milionů tun. A to ještě v Evropské unii jsme na tom docela dobře s recyklací, ale prostě ne všechno se dá recyklovat. Jsou druhy skla, které prostě skončí na skládce. Ovšem, aby se tak nedělo, tak vznikl takový nápad a technologie na Technické univerzitě. Patrik už se chystá pomalu. Já jsem si to připravil, to ještě dopovím, ale pojďte už. A my jsme spin-off univerzitní, první univerzitní spin-off Technické univerzity Glasiteka s jeho skleněnou plastelínou Glasticine měli už na Pečakuče. Vlasta Hotář prezentoval na strojařské 70 let výročí strojárny. A to si myslím, že to bylo ještě v laboratořích a teď už jdeme do toho spin-offu, na ten trh, do toho biznisu. A já tuším, že v říjnu je na design blog v podobě šperků. Takže to je to pojítko, které tady máme nejen, ale i s Glass Fashion. Takže pojďte nám představit, o co jde. Je to vaše. Za úvod. Patrik, to byl hrozně pěkný úvod, ale už jste řekl skoro všechno. No tak opakování je matkou moudrosti. Dobrý večer, dámy a pánové. Já teď proti těm předřečníkům vlastně se nejdu pochlubit žádnou svojí vlastní historií, ale jsem tady za společnost, která je navíc jako strašně mladá. Asi to můžeme spustit. A i když je mladá, tu historii má hrozně krátkou, tak za každou historií stojí na začátku nějaký příběh. Taky u nás to začalo vlastně úplně náhodou, kdy na Technické univerzitě, na strojní fakultě, na katedře sklářských strojů a robotiky
probíhal takový experiment, kdy se snažili vymyslet něco, jak tisknout 3D tiskárnách sklo a ten experiment se nepovedl. Chtěli ten výsledek vyhodit, jedna vědkyně, nicméně jiní říkali, ne, nevyhodíme, věnujme se tomu. Tak celý tým zahájil usilovný výzkum, snažili se, seč mohli, roky ten materiál zkoumali a zjistili, že vlastně vznikl zajímavý materiál, který má úžasné vlastnosti a který by bylo opravdu jako škoda nevyužít. A snažili se ho nějakým způsobem, nejenom to, že se jim podařilo ho patentovat, ale snažili se ho nějakým způsobem dostat i na trh. Nicméně škola jako taková asi není úplně ten správný podnik, který by mohl komercializovat nějaké duševní vlastnictví takovým způsobem, že to prostě na trhu dokáže prodávat. A postupem času zjišťovali, že to asi není ta správná cesta a zároveň na univerzitě vznikla dceřiná společnost Tutztool, která se má zabývat tím, že to dokáže nějakým způsobem využít patenty a poskytovat licence a tak. A někdy v roce 2023 na podzim se už začal rýsovat ten nápad, že by bylo dobré založit firmu. Pak jsem přišel já a v roce 2024, loni v květnu, jsme založili firmu Glasiteka. Já se tady chvástám, ale tu firmu jsme opravdu založili. Tohle je tým té společnosti. Vidíte ty lidi, Vlastimil, kterého tady zmiňovali, 4. zleva, 5. zprava, stojí tamhle v koutě. A jinak prostě členové té firmy jsou většinou lidé z té sklářské nebo z té katedry sklářských strojů a robotiky. Já jsem přišel zvenčí, takže jsem jediný, který není akademik. Tady vidíte, když jsme tu firmu založili, tak jsme se snažili prostě nějakým způsobem pokročit v tom, jak se na ten trh dostat, takže jsme oslovili spoustu firm, děláme různá jednání, tam ta fotografie byla z veletrhu Glastech v Düsseldorfu, kde jsme byli loni na podzim, potkali jsme spoustu zajímavých firm. Mnoho zajímavých firm jsme potkali z České republiky, které tady máme za rohem a museli jsme se setkat v tom Düsseldorfu. Teď bych vám chtěl říct ještě něco k tomu materiálu. Já jsem říkal, zajímavý materiál se zajímavými vlastnostmi je patentovaný, je plastický, když ho zpracováváme, proto jsme tomu vymysleli materiál glasticín jako skleněná plastelína, glass plasticín. Tady to je taková ošklivá fotografie, ale dobré je, že ona je z elektronového mikroskopu a ukazuje, jak ten náš materiál je porézní. On je porézní, má otevřené pory, díky tomu má spoustu užitečných vlastností. My ty pory dokážeme dokonce nastavovat velikostně, že se dostáváme někde od 30 do 180 mikronů. Otevřenou strukturu, nasává to kapaliny, ještě se k tomu dostaneme. A nejlepší na tom je, že my dokážeme ten materiál vyrábět z recyklovaného skla, respektive z odpadního skla, které nikdo zatím nerecykluje. To sklo končí většinou na skládkách a my se soustředíme právě na takovéto, řekněme, mizerné odpadní sklo, které zatím nemá využití. A není to jenom sklo z toho, že se vyrábí sklo ve sklárnách a nějaký odpad nedokážou sdělat, ale je to potom i z recyklace třeba elektrozařízení. Tohle to tady máme, fotka je ošklivá, ale význam je důležitý. Spolupracujeme s firmou Praktik, která recykluje elektrozařízení a my už dneska dokážeme vzdělávat ta dvířka skleněná do praček. Tady to je trošku, není to úplně celé vidět, ale my ten materiál nameleme sklo, namícháme, smícháme s našimi komponenty, potom to uhnětem, pak přijde ta plastická fáze, kdy to můžeme tvarovat prakticky z ruky, potom vypálíme, vzniká nám pevný materiál a z toho potom můžeme dále ten materiál ještě obrábět. To nám všechno dává spoustu možností, čemu bychom to mohli používat. My jsme, řekněme, za ten rok na nějaké cestě, kdy hledáme další a další možnosti, se nám objevují, ale jedna z nich, docela zajímavá, díky tomu, že ten materiál nasává vodu, on zhruba polovinu svého obsahu je schopen nasát tekutiny, aniž by se jakkoliv změnil, pořád zůstává pevný, tak my jsme na to zkoušeli nasadit nějaká semínka, takže dneska už jsme se dostali k produktu, který jsme i nějakým způsobem prodali a prodáváme prototypy. A pěstujeme na tom semínka microgreens, takže si vypěstujete klíčky, které můžete po týdnu normálně zkonzumovat a tu destičku používáte prakticky do nekonečna. Nevyhazujete to jako současné produkty, které jsou. Pak pokračujeme dál, zkoušeli jsme tu hydroponii trochu navýšit, udělat ty materiály ještě větší desky, jiné rostliny, snažíme se to pěstovat dál a snažíme se dostat i k tomu, že bychom jednou mohli vyrábět třeba zelené fasády. Tady to je zajímavý experiment, kdy jsme nabídli naší produkci travní přímo živým organismům. A je to právě docela se to osvědčilo, akorát ten experiment trval necelých 30 sekund. Takže jako kvalita je dokázaná. Nicméně nejsme prostě jenom zahradníci, ten materiál má spoustu zajímavých vlastností, kdy se dá prostě
použít jako nosič katalytických látek nebo nějakých mikrolátek nebo potom nanočástic, nebo uvažujeme o tom, že by se dal použít jako filtrace, spolupracujeme s firmou, která vyrábí krby, snažíme se tam najít prostě určitou možnost jakoby využití v horkém prostředí pro řešení exhalací a tak. A zároveň prostě pracujeme i na, aby tam byla trochu moda, bych vám přinesl něco, viděli jste prsteny, ty jsou od naší designérky Venduly. Tohle to je tým designérů z Prahy, Balance is Motion, s těmi se právě chystáme na již zmíněný Design Week na podzim, abychom přinesli něco pěkného, máme naplánované i nějaké designové věci, máme samozřejmě v úmyslu dělat i něco pro svítidla a vidíte, že můžeme ty věci kombinovat. Tady to máme například nakombinované se sklem, kdy ten náš materiál je stavený s klasickými střepy, takže to je taková možnost, jak se dostat ještě k dalšímu designu. Jedna z věcí, co jsem vám tam zmiňoval, že bychom se rádi dostali k těm zeleným fasádám, tak tohle to je taková fotka, kdy teď chystáme projekt Pilot in Cities v rámci udržitelných měst Smart Cities. Chceme to představit v Liberci, takže již brzy ve vašem městě. A pokud jste odinut, tak již brzy i tam, kde bychom rádi ukázali, co ten materiál umí, protože tím, že nasaje tekutinu, vydává tekutinu, vypaří, tak snižuje okolní teplotu toho svého mikroprostředí a zároveň zvyšuje vlhkost. Takže do horkých měst jak dělá, ne, když to napustí. A chceme zdůraznit, že pocházíme z křišťálového údolí, navazujeme na jeho tradici, snažíme se vlastně tím naším přístupem a tím, o co se snažíme, vylepšit tu budoucnost a dávat tomu sklářskému průmyslu jako další a další možnosti s tím, jak bude schopen recyklovat. Já moc děkuji, že jsem se mohl s tou naší krátkou historií dostat a přeju vám hezký večer. I my vám děkujeme. Děkuji. My moc děkujeme a přejeme, aby ten nápad zazářil nejen v Česku, ale i v zahraničí, aby se dostal do světa. A pojďme se podívat na takovou inspiraci. Teďka pozvu Evu Švihovskou, která řídí globální marketing společnosti Preciosa, která to naše sklo z Crystal Valley vyváží do světa, dělá mu čest a samozřejmě, pojďte, je to vaše, a samozřejmě Dobrý večer. Má obrovský záběr a my se dnes podíváme na tu módní část, na ty světová mola a na ty světoznámé značky. Je to vaše. Dobrý večer. Dnešní noc je celá o módě a spojení módy a skla a nic nemůže být blíž tomu, co dělá právě Preciosa Components, než tohleto spojení, protože móda je to hlavní, kam naše kameny míří. A já bych ten dnešní večer chtěla využít k tomu, abychom se podívali na příběh toho českého skla od prvního zrníčka písku až po ta světová mola. Ten náš příběh začíná v Českém ráji, českým pískem, který se dál zpracovává tady v Křišťálovém údolí v několika továrnách. A aby zafungoval a vyrobil se skutečně tak, jak má, musí se nejdřív utavit. Taví se na zhruba 12 stupňů Celsia v celé řadě různých receptur. A tyhle ty receptury jsou skutečně tak trochu alchymie. Jedno sklo má někdy až 18 různých receptur, abychom dosáhli stejného odstínu. Když je sklo utavené a předtvarované, přichází na řadu další kroky výroby. Je to hlavně broušení, leštění, ale také mytí a v neposlední řadě se sklo musí pořádně vytřídit. Pro tohle používáme 3D kamery, které laserem rozměřují ty kameny v přesnosti až na žádná celá 0,2 milimetru. Teď už máme vyrobeno. Máme nějakých 25 000 položek špičkového křišťálu. Ale teď co s ním? Kam půjde? Kam poletí? Kde ho uvidíme? Ten křišťál teď musíme zabalit a připravit na cestu do světa. V tuhle chvíli Preciosa prodává křišťál do víc než 100 zemí světa a protože tím hlavním zaměřením je skutečně svět haute couture, vysoké módy, ty nejznámější světové značky, které si umíte představit. Jedná se hlavně o země, jako je Itálie, Francie, Spojené státy nebo třeba Čína. Pokud si myslíte, že nám tyhle značky jednoduše napíšou a řeknou, ta vaše nová barva Vivid Siam je krásná, my jsme viděli vzorečky a pošlete nám toho aspoň vagón,
tak to takhle bohužel úplně nefunguje. V módě se musíme dívat nejenom na to, co se líbí dnes, ale i na to, co se bude líbit zítra. A proto se řídíme predikovanými fashion trendy, pro které využíváme mezinárodní agentury. Naše kameny pak prezentujeme v takové podobě, aby s těmito trendy souvisely a aby měli šanci zaujmout designéry a dokázali je zařadit do svých kolekcí. V některých případech nám designéři pošlou jenom svoje skici, náčrtky, představy toho, jak by ta jejich kolekce měla působit. A chtějí od nás, abychom jim poradili, jaký kámen bude nejlepší, jak nejlíp vyzdvihnout tu myšlenku, kterou mají v hlavě. Někdy nám naopak pošlou velmi přesnou představu. Potřebujeme takovouhle modrou jahodu, jako vidíte za mnou na finálním výrobku společnosti Burberry. Nebo třeba konkrétní text, logo a podobně. S tímhle dokážeme velice dobře poradit a pomoct díky našemu aplikačnímu centru. Protože dnes už nestačí dodávat jenom volné kameny. Je potřeba dodat i službu. Pomoct zákazníkům s aplikací. A tady už se dostáváme k tomu, že vytváříme celé obrazce. Skutečná umělecká díla, vytvářená z jednotlivých kamínků. V některých případech pak přichází na řadu i špičkové technologie, jako je laser, 3D tisk a podobně, protože určité materiály vyžadují speciální přístup. Na fotce můžete vidět například výřez boty, která se musí předem velmi přesně předlaserovat na každé jednotlivé místo, kam kámen přijde. Teď už máme ale kameny na látce. S látkou pracují jednotliví designéři, šijí šaty a připravují poslední detaily toho, jak bude finální outfit vypadat. Chystá se přehlídka. No a najednou přijde moment, kdy zákazník píše a říká, tyhle detaily nejsou dostatečně dobré a my potřebujeme další kameny. Potřebujeme možná další kousíček růžové nebo jiný tvar. A musíme dokázat dodat někdy v řádu jednotek dnů. Takže když dnes objednáte, zítra v Paříži máte. A někdy dokonce probíhají finální úpravy i hodiny před přehlídkou. Tady můžete například vidět, jak to vypadalo zhruba 12 hodin před přehlídkou Gaurav Gupty na Couture Weeku v Paříži. Modelka má na sobě špičkové šaty, které zabraly zhruba 200 hodin práce. Ladí se ale i takové detaily, jako je třeba obuv nebo šperky a v neposlední řadě i nehty. Na všechny tyto součásti se rovněž může použít křišťál. Někdy to je přímo na přání zákazníka v jeho designu, někdy naopak spolupracuje s dalšími společnostmi, které tyto části dodají. A už jsme přímo před přehlídkou. Napětí a nervozita stoupá, modelky se převlékají, češou a líčí. Někdy i právě do líčení může zasáhnout potřeba pořádně obličej rozzářit, jak můžete vidět tady za mnou. A v tom případě může aplikace zabrat až 2,5 hodiny. No a je tady ta velká chvíle. Modelka vychází na molo a její šaty září na fashion weekích, například v New Yorku, Miláně nebo právě Paříži, jak vidíte na fotkách za mnou. Jsou to chvíle velké hrdosti a někdy se dokonce zadaří natolik, že v rámci těch přehlídek si naše modely vyberou stylisté hvězd, jako je J.Lo, Shakira nebo například Taylor Swift pro přebal svého nového alba, vyjde v říjnu, určitě si ho poslechněte. Nejvíc ze všeho jsme ale hrdí na to, že všechna tahle nádhera, všechna tahle magie se rodí tady, v křišťálovém údolí a že jsme pořád schopni tohle všechno do světa přinést od toho prvního zrníčka písku. Děkuji vám. Díky. Ta poslední slova tesat do kamene, prosím. Blíží se nám poslední speaker první poloviny a já mrknu na pana fotografa, zase potom uděláme fotografii. Prosím,
potom posledním speakerovi první poloviny neodcházejte kvapně na bar, nejdřív si uděláme takovou společnou fotku, pak vás propustíme na bar a poprosím ještě speakery, aby nám sem potom přišli na pódium v té volné chvíli a uděláme si ještě vaši společnou fotku. Tak to až za chviličku. Teď bych udělal malilinkatou sondu do historie Crystal Valley Weeku, protože Crystal Valley Week, když před 4 roky vznikal, tak si vetnul mezi svá poslání to ukázat v Liberci to úžasné, co vzniká v našem regionu, v Kamenickém Šenově, v Novém Boru, v Jablonci nad Nisou, v Železném Brodě a okolí, ale ne v tom srdci Liberce. Liberec není úplně typické sklářské město, takže ukázat to tady Liberečákům a všem lidem, kteří o to mají zájem. A já mám radost, že loni nám sem začaly jezdit i velká jména ze zahraničí. A loni jsme tady měli v angličtině, my teď budeme překlapávat do angličtiny Hanse van Bentema a dneska tady přivítáme Ilse van Roy, která je skvělá belgická umělkyně a mě na ní baví nejvíc to, že kombinuje ty dva materiály, které jsou tak typické pro náš region. A to je sklo a textil. A to vám ona ukáže sama. Takže teďka překlapneme. Dear Ilse, I've been talking just about how wonderfully you combine those materials so characteristic for our region, glass and textiles. And I would like to welcome you here on the stage and see what you have prepared for us. Is this working? Yes. Thank you. Thank you for the introduction. Wow. A lot of lights on my face. Hi, everyone. I hope you can follow it. I can't speak in Czech, but I'm going to do it in English, and I hope it will be okay. I'm going a little bit through what I do as an artist. And if you want to start with the first sheets, then first of all, I want to focus on the glass. I think 30 years ago, I studied glass. I studied actually sculpture installation with an option in glass. And not long after my study, I started glass blowing or discovered more in the glass blowing, but I absolutely wanted to combine it with other media. Like I love performance, I love installations, and that's still in all my oeuvre that you will recognize that. And the limits of the material were on a certain moment really triggering me. I wanted to make bigger pieces and bigger pieces because when I came from sculpture and with other materials, it's much easier to deal with scale and going to the limit of how big you can blow a piece. That's actually the thing where I work on the last 20 years. The pieces that you see on the images are made by Pacinek. And with him and the studio and the guys there who are absolutely lovely and top workers for how I want to work, and they are able to develop them in a way that they really understand what I want to do afterwards with them, because all my objects are dealing with movement in a way or balancing, and they are standing always on an angle, like for an invitation for a dance. These were small ones, but the bigger ones are really installed in that way. And it's something that I also go through with my textiles. The textiles that I make are moving textiles, or sometimes really motorized things, but also sometimes very quiet ones, but also always dealing with movement and balance. Like the plates that you see there, that's a glass plate. This is a small one actually. It's in the exhibition in the Café Post. I produced a bigger one of 2.60 meters. That's in an outside area, and it's standing on one line. And the idea of pushing it on a level that it becomes so fragile, on the edge of breaking or on the edge of disappearing, that's something that's triggering me or interesting me as an artist. Like you see there scarves on the end. I just talk further a little bit of the scarves that you see. It's all things that I developed for people who share in a sort of discours. There you see how a performance with blankets ended up in a dinner table. The dinner table is something that I repeat often because I think meeting each other and eating and drinking and talking and get interested in the other, in other culture, in other stories, and so on. That's
often the beginning for me to make a work. Like drums, where someone is trying to catch the face with costumes, and I invite dancers. At the same time, it was in a glassblowing studio. At the same time, the glassblowers were busy and the dancers were trying to copy movements. And at the same time, I am filming, and it's all material that I use afterwards. And then we sit again after exhibition gatherings with a lot of people. I am also teaching and a professor in Belgium, and I did also in Amsterdam Rietveld Academy a few years where I run the glass studio, where I also like to develop new platforms, where I'm currently now developing an international master. It will start in 2027 together with the Glazen Huis in Lommel. They have a reconstruction and triple the size, and we are developing some crossover idea, but with a really focus on glass. And then also as a professor, I started up a textile studio. We didn't have it in the fine arts department that I run. And I focus on the knitting because that's just the thing that I have the best skills in my hands in. And also there, a draft for a fabric life. I'm also a researcher at the university where I research textiles deeper and try to find a way where I can, and it sounds maybe weird, but there is some connection with glass and textile for me that is has the same memory of, I call it the tacit knowledge of the human body. There is something of a gesture and some understanding in the body that is visible in both fields of art. Here you see one of the guys who is making my sound systems for my video. Tak, pojďme na druhou půli a začneme tematicky z ostra. Představíme vám legendu českého sklářství Vladimíra Kleina. Pojďte za námi na pódium, připravili jsme mu tady křeslo pro hosta. A já musím říct, ale on vám to ukáže ve svých 20 fotkách, že mě absolutně zaujalo, jak dokáže z těch obrovských kvádrů a bloků skla studenou technikou, dlátem a kladivem vytvářet takové úžasné práce. A nedivím se, že jeho dílo znají po celém světě a on vám to řekne sám. Je to vaše. Děkuju. Dejte nám signál, až budete potřebovat. Takže si můžu sednout. Můžete si sednout, jak vám to je libo. A fotky máte ve stoje? Jak chcete. Ano, samozřejmě. Podzim roku 1968, sklářská škola v Kamenickém Šenově, Brusiči. Moje první fousy, moje první setkání s optickým sklem, moje první setkání s Václavem Cíglerem, pro kterého jsem dělal, který mě motivoval, abych šel na vysokou školu, taky se mě nechtělo na vojnu, tak panu profesoru Libenskému, a bylo to asi nejlepší rozhodnutí v mém životě. Studoval jsem tam v roku 69 až 75. Vybaven tedy zkušenostmi z broušení skla a broušení optického skla jsem to chtěl dělat jinak než Cígler, jinak než Olda Plíva, Aleš Vašíček, mí spolužáci. Ta větší plastika bylo klauzurní práce ve 4. ročníku a zakoupena Umpru muzeem. Ty druhé práce byla diplomová práce, ale protože to bylo angažovaný politicky, tak jsem si vzal další část ještě diplomové práce, a sice varné sklo pro kavalír Sázava. V roku 74 jsem udělal poprvé tedy dvoustěnné nádoby, které se dosud v Česku až v posledních letech teprve začaly dělat. Kvůli optickému sklu jsem se vrátil do Kamenického Šenova, a to optické sklo znáte, to bylo pro militantní účely, průzory do tanků a periskopy. Po 9 letech výuky a ze
zkušenosti studenta a kolegy jsem se taky stal ředitelem a snažil jsem se tedy o zlepšení teda toho výchovně vzdělávacího procesu, ale taky o propagaci školy. A na jaře roku 90 jsme udělali výstavu školy v Americe, v Kalifornii, v Kalifornické polytechnické univerzitě. V té době už jsem tedy sklo štípal kladivem a majzlíkem, což je vidět tady z fotky asi z roku 89, 90, když jsem potom z té pozdější. A pro studené techniky jsem byl pozván do Toyamy, do Toyamského institutu sklářského umění, kde jsem učil 4 roky. A tady to je z výstavy v Yokohamském muzeu umění, kde jsem měl svoji výstavu po 2 letech práce, kdy jsem obsadil 200 metrů čtverečních pracemi, které jsem si sám brousil, jsem nikdy neměl. Ani potom už ne, nikdy žádného asistenta. Pan profesor v roku 95, když jsem končil, navštívil Toyamu a zhlédl moji tavenou plastiku a řekl mi, že to bych měl dělat, ale taky řekl, že jsem tam zanechal stopu a od té doby tam teda pokračují čeští výtvarníci učit studené techniky. Mé práce, mé díla byly i prostředkem ke komunikaci. Prostřednictvím názvů jsem se začal tedy učit i japonsky, to japonské písmo kanji. V Japonsku jsem učil, ale také jsem se učil po 3 letech po návratu. V 98. roku jsem tam odešel na 3 měsíce vytvářet sochy z ručního papíru v kombinaci se sklem v městě Minoshi. Novida. Tak a po návratu, nebo už v té době jsem byl zaměstnán v Krystalexu, toto je stěna v prezidentském salonku VIP prostoru pražského letiště Václava Havla. Bylo to 3,5 metru, asi na 4 metry. Bylo to z výrobků tedy Krystalexu, ale mým úkolem, který jsem si dal za sebe, bylo podržet ruční výrobu po privatizaci a obracet se tedy na movitější zákazníky s originálními řešeními. Toto je kolekce Energy, ruční výroba, ale stěžejní výrobou je automatická výroba v Krystalexu. Toto je jeden z mých tedy automatických souborů Paola, pomenovaný po mé ženě. Pořadí 3. Když jsem skončil v roku 2005, protože jsem viděl, kam to spěje v Krystalexu, odejel jsem do Francie si pro materiál, na kterém tedy ležím, měl přes 2 tuny, 2,2 tuny. Řekl jsem manželce, že z toho udělám jedinou sochu, ona řekla, že jsem blázen, tak jsem to musel rozřezat vodním paprskem a potom tedy opracovávat tak, abych to unesl. Tato byla 200 kilová, dělal jsem i 300 kilové. Ruční teda, takhle, vnitřní prostor, i to rozřezání, rozporcování bylo vodním paprskem v České Kamenici a ten vodní paprsek teda využívám i teda jakýmsi motivům uvnitř toho materiálu, který je luminescenční, který to teda umožňuje vidět i dovnitř. Buď teda tam dávám texturu, anebo tedy štípání majzlíkem, což je jakási má signatura rozpoznatelná. Před 5 roky, když byl lockdown, tak jsem v Novém Boru nainstaloval výstavu a byla 3 měsíce zavřena, tak jsem přišel o další výstavy potom v tom plánu a naštěstí teda v Komárně, v mém rodišti, se mi naskytla příležitost vystavovat v kostele. No a jestliže jsem tavenou plastiku začal dělat až v roku 1991 v Toyamě, tak toto je má poslední tavená plastika, která je 6barevná a byla vybrána ve světové soutěži ze 675 prací, bylo 60 ve finále a tam to je z toho Toyamského muzea. No a tato věc byla, tento zázrak života byl inspirován Velikonocemi v Crystal Valley a tu jste někteří možná zhlídli, ještě když jsem na ní pracoval. No a
bohužel nebo bohu díky, není bohužel tedy vystavená tady ve studiu Kozy, protože se před 10 dny prodala v Lucemburku, kde jsem byl účastník taky jednoho bienále. Co říci? Tím, že sklo má teda luminescenční vlastnosti, tím, že člověk má dobré zkušenosti s tím, co se blízká, tak umocňují teda ten třpyt toho skla, ale zároveň tedy druhá zkušenost, druhý pocit je strach z křehkosti, z toho, že to člověk rozbije. Já si říkám, kdo mě chce napodobovat, ať to rozbije. Ale jinak tedy ta poslední práce, symbol, světlo, život, pud rozmnožovací, ale já už teda upřednostňuji ten pud sebezáchovy. A děkuji vám. Ještě jednu odbočku do historie tam pak pro vás máme připravenou, ale to bych předbíhal. Teď ještě zůstaneme u skulptur, ale představíme ještě s trošku jinou perspektivou. Podíváme se, jak umění funguje na hradě mezi vědou a uměním. Dáme tomu jeden takový ženský motiv silné ženy za kahanem, které bourají stereotypy, a tenhle mix nám tady přednesou naše další zahraniční hostky je blbý slovo, návštěva z Polska. Takže já překlapnu opět do angličtiny. So, let's stay with sculpture a little longer. Natalia, Goška, I would like to invite you and welcome you on the stage. So, your mic here. Natalia Komorovská a Goška Bialek. Stage is yours. Hello. Good evening, and very nice to be here, and very thank you Ricardo Hojnev and Gabriela Malinowska for invitation and our group of the Crystal Valley. And we start about our lecture. Okay. For my work, I special for this festival is Freeze work. Is about Boroglass, is about Heart of the Lovers, because I want to share something space in the air and use something new space in the sculpture. And in the next, my work is about like tubes and rods make together and installation and put some different ways and always moving and changing, and it's about like how the feeling woman inside will have value pressure. The glass is my soul, but ceramic is my skin, and I show my feminative inside their sculpture and show how there is connection and mirror, because not always we need the like space like transparent, and it's very important to select the materials. Next is some connection with people and women, and some performance and connection, people who see the exhibition, so they see our work, our sculpture, and the dance, which the glass and sculpture is nice to show the next space for the fine arts, not only like craft. And I think it's nice because connection people, connection women, and show how they have enough strong to have own voice. And it is my way to thinking. And one from the sculpture go to Venice last year for the Venice Glass Week and the Hue for the young artists, and very happy. And I think it's most important because, you know, after I show something together with our group from Polish, performing also Gośka Black, why we talk about, and maybe Gośka talk more. Okay. That why I choose this, slide, because, I met, there, Natalia,
and I really enjoy to work with young people. This is another, this is why I want to show this project, which I did with students, interdisciplinary, that it means that engineers, everybody, and even Vice Chancellor of Durham University was involved in this. You have to remember that Durham is, medieval castle, which we use, but also we have, cathedral, medieval cathedral, where I was only artist who could put, on main altar my sculpture. And I show this because, I want to explain that I work with different size and different, techniques. But I don't feel like glass artist. I don't like, when people, put, in separate, places. This figure has 2 meters with images. I did this in 2001. That it means that, a long time ago. And here, it shows details, because I developed this technique. And now, artists use this because I taught students or artists, how to use. One of them was Jeffrey Sarmiento, who I teach, how to do, these images. This is, also 2 meters, high. Another thing which, I want to show you that I work, because with transparent, materials, because in this case I can use, internal space. That when I was invited by Krakow Academy, for concrete, sculptures to do, I said, okay, if you have anything transparent, I will come. And they develop, in Academy of Sciences, these things. After that, because I knew that it's a problem that people think that you can't use metals in glass, and I want to show, that this is possible, and I use different kinds of metals, and, this is the best, my example of my research, that it's, this is glass, 10% of glass, in air. And I did research for NASA because they thought that it's impossible to put this in glass. And I did this in Berengo studio because this guy is very open for, artists and sculptors, that he invited, really very known artists, and he worked with them. He gave them possibilities to work with glass. And after that, he showed this, around the world, yes? And I was lucky that I was one of them, who worked with him. But generally, I want to mention about history of glass, that, conceptual, way, it was used by Russian, artists who work in Bauhaus, it's Preisner. I know that you don't like Russian, but we have to think about this, what they did good, it was important in art. But of course, it's Czech artists who were, really the best, and they were developed, things, much earlier. Here we have Rubíček and Libeński-Brychtowa. I had occasion to meet them because they came to Sunderland for honoris causa, and I had workshops with him. And this is American, again, you have to remember this is 62, not, 58, like, when Czech glass was shown, and really everybody was very amazed, about your work, yes? And also because my first degree was, in cybernetic economics and computer science, this is why, I am interested in techniques. And also because I can say what is truth, what is, not, yes? Because with art, I start to have problems sometimes because, is it good or not, yes? That I program it. But also I use, jewelry for my political statements. This is, about, different religions, different nationality, and different race, yes? That I collect, symbols from around the world, and from monumental, sculpture, which I did in neon. After that, I changed this to little, jewelry that I can show around the world. And only I want to mention about Natalia, because she was that kind that she gave me this slides, to show, but generally this was her show, and, she resigned for this. Thank you very much, Natalia, because it was very good.
But another thing which I want to tell about Natalia, she is, our chairwoman, Polish Glass, and I think this is first time when I saw group which is not fighting, only working together and build, not, destroy it. Yes, that I am really very proud of them. And I thank you, Gośka, to add her experience to presentation, and I think more interesting for you, because I'm the young artist and Gośka have more experience, and I think is something beautiful, and thank you very much. Thank you very much. Thank you. Yes. Thank you. A výběr z díla polských umělců tak můžete vidět v Paláci Liebig. Hledejte klíčové slovo Glass and Love. Vřelá oběť. Já zatím vyzvu a představím Lukáše Poláka. A tak pojďte ke mně. Jo. Já se na to taky těším. Pojďte. Lukáš Polák, ředitel sklárny Jílek a velký hybatel věcí kolem záchrany Eliášky, Elias Palme, ikonická továrna. Takže dobrý večer. Já na Lukáše něco prásknu, než se pustí do svého 20x20. Na Lukášovi fotky jsme dlouho čekali a když jsem je viděl, tak jsem si říkal, stálo to za to. Cítím tam za nimi určitý příběh a poselství a říkal jsem si, že to nechám na vás. Klidně to odpíchněte, než vám je pustíme, protože to je zajímavý a je to jiný než všechny ostatní. No, to ano. Já jsem trochu tápal, ale doufám, že vás všechny snad potěším, možná trošku pobavím. Kde je ten správný kříž? Tady? Zde? Mezi dvě čáry, no těch je tady hodně. Blíž k publiku. Dobrá tedy. Tak já bych vás teda poprosil, jestli můžeme začít. Moje dnešní prezentace se bude jmenovat Prokletí trendsetters a budu mluvit vlastně o tom, nebo rád bych vám řekl něco o tom, kde se nachází české sklářství. Češi jsou takový mudrlanti a na všechno si stěžují. Já jsem Polák, tak si můžu dovolit to chválit. Tak jsem vám chtěl říct, tohle je Milánský dom a to české sklářství si myslím vede fakt dobře. V Miláně na Euroluče, když se tam jedete podívat, tak 50% té nejvytíženější plochy reprezentují české sklářské firmy. Já je nebudu jmenovat, všichni asi doufám znáte. Tohle je Dubaj, protože ty lepší fotky stály $40. Já jsem to nechtěl platit v tom pixelu. A chtěl jsem říct, že vlastně v Dubaji je veletrh, který se jmenuje Downtown Design Riyadh a tam nejzastoupenější zemí poslední 2 roky je Česká republika, první před Itálií. Česká média to často medializují, to už je takový žargon jako fotbálek, míč je kulatý, Češi rozsvítili tamhle, tady, všude. Řekl bych, že na tom úspěchu českého sklářství vlastně ta mediální coverage často je jako ten nejslabší článek, bohužel teda. Nicméně pravdou je, že se daří a opravdu české sklářství je dneska ten trendsetter, je fashionable, a to sebou přináší spoustu pozitiv i negativ. Já bych chtěl krátce promluvit o tom, jak jsme se vlastně do téhle pozice dostali. Já doufám, že teda nevnímáte jako kontroverzní, že mluvím o úspěších. Snad ne. Tak předně máme dobré řemeslníky. Tohle je teda fotka od nás, od Jílku. Máme vynikající skláře různých generací. V jiných zemích v cizině sklo dělají asi tak jako atletiku, někde skáčou výšku, někde běhají sprint a u nás se dělá 10boj. A to je prostě ten rozdíl, který je fundamentální a proto jsme tam, kde jsme a ti ostatní tam nejsou. Máme vynikající designéry, některé z nich jsme tady teď před chvílí viděli. Jsou to odborníci dneska lidi, kteří často pracují a studují v cizině, mají jazykovou vybavenost, rozhled a zároveň se pak rádi vrací ke kořenům třeba do našeho křišťálového údolí a přináší tu obrovskou přidanou hodnotu, který ten design sám o sobě vlastně znamená, v dnešní době představuje. Konečně potom jsou to technologové, technici, sklářské strojírenství, jsou to taky
materiáloví inženýři, lidé, kteří pracují s žáromateriály a jsou to všichni ti, kteří vytváří podmínky vůbec proto, aby ten průmysl jako takový mohl existovat. No a pak jsou to ti mladí, sebevědomí, vystudovaní, jazykově vybavení, trošku spratci, který nejezdili do Žitavy v těch frontách a nečetli tam ty cedule Češi nekraťte, nestáli fronty na banány, což já ještě pamatuju a jsem rád, že to takhle nemají a dokážou ten náš úspěch prodat. Ten úspěch právě v těch médiích, když vy si to čtete v těch nejmenovaných celostátních periodicích, vypadá přesně takhle. A potom teda přichází ta realita, která je tou druhou stranou, kterou zažíváme my každodenně a za chvilku mi tam doufám ten slide skočí. A je to prostě o tom, že Česká republika a sklářství, který my děláme, je tady. Potom vzadu je Ital, který vám k tomu dá dobrou pizzu, ale udělá to pozdě a možná to nebude ani levnější. Vedle je Portugalec, který to rozhodně udělá levněji, ale blbě se s ním domluvíte. No a pak je jeden nejmenovaný národ, který veme nízkou zálohu, nabídne nízkou cenu, ale neudělá to vůbec. A ti všichni nás pronásledují a jdou po nás teda opravdu tvrdě. A ve chvíli, kdy to naše publikum, ti klienti uvěří, že my nejsme ten trendsetter a nejsme v té módě, přijde výprodej. To znamená to, že nám klesají marže, nemůžeme zaměstnávat ty nejlepší odborníky a dopadne to možná někdy takhle, toho pána, nebo Tubaj znáte určitě, tohle je Ikaros, za ním je Akropole a v podstatě většinu času je lepší být součástí toho stáda, než být ten, který kluše vepředu, protože from hero to zero, jak říkají Angličani, to znamená z vrcholu na dno se můžete dostat velmi snadno. Tahle ta firma kdysi dělala krásný designový auta pro lidi. Nevím, kdo z vás tomu ještě dneska věří. To znamená, že to, co my jako čeští skláři, ať už vyrábíme lustry, šperky, cokoliv bychom měli dělat, je udržovat si ten náskok, utíkat vepředu a to můžeme dělat, a někteří to tak dělají, že se podíváte do firemního archivu. Tam uvidíte, že to je design z doby předtím, než se narodila vaše babička, vytáhnete to, opucujete to a dáte to ven. Někteří to tak dělají, zaplať pánbu těch firem a lidí, kteří s tím pracují tímto způsobem, čím dál méně, my tomu interně říkáme teda recyklace, což znamená, že nevytváří, nebo nevytváříme, my to neděláme teda, jo, ale žádnou přidanou hodnotu, ale prostě se pracuje s tím, co je. V ideálním případě potom nastává to, že se nerecykluje, ale ty ideje se posouvají dál, ať už technologicky nebo designově. Tenhle slide, to mi tam asi dal můj syn, 6letý, já se omlouvám. Tam nehledejte žádný hlubší smysl. Ta fragmentace možná může znamenat to, že těch cest dopředu je spousta, a musíte mít i trochu štěstí, abyste se vydali po té správné, ale co potřebujete, není svetr, ale je ta kniha ve smyslu příběhu. Ten příběh toho českého sklářství je bezesporu nejsilnější na světě, je rozhodně můj nejoblíbenější a já jsem hrozně rád, že můžu být jeho součástí a každý ten klient, který k nám přijede, něco po nás chce nebo mu něco prodáme, se stává na chvilku součástí toho příběhu lidí, kteří se na té obrovské pavučině toho našeho nádherného průmyslu nějakým způsobem většinou pozitivně teda podíleli. A myslím si, že je důležité, aby kromě všech těch krásných designů a technologií jsme zachovali ten příběh a pracovali na tom, aby ten příběh žil dál. A proto jsem se svými přáteli založil nadační fond na záchranu Eliášky, která je vlastně továrnou na výrobu svítidel u nás v Komeňském Šenově. A pokud chcete a budete ochotní, budeme rádi, když nám pomůžete a na chvíli se stanete součástí toho příběhu českého sklářství a tu továrnu třeba někdy opravíme a ukážeme světu. Já vám děkuju. Tak to vypadá, že čekat se vyplatilo. Díky, Lukáši. A na pódiu vás vystříhá Eliška Vavříčková, kurátorka Sklářského muzea v Novém Boru. A já jsem asi teď rád, že jsme to takhle do toho programu nakonfigurovali, protože Lukáš mluvil o té současnosti a vizích a budoucnosti a vy nám teď uděláte možná takový lehký průlet i do historie, aby jsme ten kontext pochopili
Chtěla jste ještě pár slov předtím, než to spustíte, tak já už předávám. Čáry, děkuji. Dobrý večer. Já jsem si jako jediná připravila tahák. Pochopíte proč, ale jsem tady ta odbočka, která nebude mluvit o sobě, zastupuju instituci, zastupuju Sklářské muzeum Nový Bor a sympozium IGS, které společně se spoustou dalších firem a městem pořádáme. Já jsem s tím zápasila, protože vtěsnat více než 40 let do 20 slajdů je výzva, tak nevím, posuďte sami, jak to zvládnu. Můžem. Ruce sklářů, co jsou plné mozolů, a sny výtvarníků, co dorazili včera. Zvláštní napětí, co zvedá lidi od stolu, zhmotnělé představy, skvělá atmosféra. Čekáme na další slide. Koktejl tvůrců, co přijeli sem z dálky, a taky přátelství spečetěná u piva. Babylon jazyků a pár dnů bez zahálky, to v malém městě jindy nebývá. Každé 3 roky, možná smělá je to věta, a tady obzvlášť, z Nového Boru se stává sklářský pupek světa. Skvělé osobnosti, co jsou nám inspirací, co mají talent a vliv a energii lávy, těm sympozium aspoň malý kousek vrací a vstupují do naší síně slávy. Zde je skvělý Vladimír Kopecký, skromný živel, znám ve světě celém a k jeho kulatinám dort, co klame tělem. Abychom však téma módy neobešli zcela, podívejme se, co sklářská burda nabízela. Precizní modistická práce a štíhlá silueta, to nabídla nám 80. léta. I řadu nadčasových kousků máme v nabídce, napříč městy, kontinenty, oslní na každé přehlídce. Říkám vám, a ať si na mě třeba řvou, že Čihuly s Libenským z módy nevídou. Medúzy, bábovky i hlava hvězdáře, občas se tají dech, co někdo dokáže. Pop art, punk, korálky, co vás jen napadne. Publikum muzea je někdy záhadné. Přes všechna zrcadla, přes komnaty nejvíce lákají skleněné šaty. To Blanka Matragi, princezna ze Sklandy v Brodě, stala se královnou ve světové módě. Výjimečná setkání, sdílená radost učiní našemu snažení zadost. Únava, stres a velké vypětí bohatě oplatí přátelské obětí. Někdy ale velké plány končí ve střepech. To je zkrátka sympozium, experiment, boj a spěch. Jiří Šuhájek. Někdy ale právě střepy jsou součástí show. Vášeň, radost, energie, do dílen vás zvou. Opět Vladimír Kopecký ve Sklářské škole. Po zápasu v sklářských dílnách vyměníme karty. Roztančíme všechny dojmy na pořádné párty. Je podzim, tak často prší, to moc nevadí a případnou nepohodu pivo nahradí. To všechno a mnohem více je sympozium skla, co se koná v Novém Boru od roku 1982. Zveme na něj všechny skláře, s píšťalou i bez, nejspíše ho všichni znáte, jmenuje se IGS. Pořádal ho Krystalex pod dozorem soudruhů. Ti tenkrát zůstali perplex z atmosféry těch pár dnů. Za železnou oponou tohle nikdo nečekal. S místní prací fortelnou svět si rychle potykal. Úspěch to byl převeliký. Dorazili davy v Krimplenu a Dederonu, hlava vedle hlavy. Každý si chtěl vystát frontu na skláře ze západu. Koukej, to jsou pravé džíny, vidíš tamhle vzadu?
Posledních 6 ročníků už není v jednom podniku. Štafetu převzalo město a s ním naše muzeum. S čím to ale zrýmovat nevím. Nemám liceum. Uspořádat sympózium, to je řada úkolů. Ruce sklářů nenahradí úředníci od stolů. A tak s námi do vlaku přisedají místní firmy, nesou zlato, čas i pověst, k tomu rotu vojáků. Pěšák, sklář, to hrdina je. Nejhlavnější na poli. Bez něj vůbec nepohne se tohle naše soukolí. Na snímku zahájení loňského sympózia v Ajetu v Lindavě. Kdo má čas a trochu chuti, ten ať v Boru přibrzdí. Výběr starých sympózií v muzeu teď uvidí. Loňský ročník povedl se a budiš mu ke cti, ze všech 5 světadílů, že obsáhl všecky. Na 50 výtvarníků spojilo své síly, k tomu 10 místních firem, no a už jsme v cíli skoro. Skvělých věcí, že bys s nimi vydláždil i horu, no a v roce 27 na viděnou v Boru. Všechny tyhle výtvory jsou teď v Nisa Factory. A toho, kdo snad neholduje rýmované řeči, srdečně zvu na sobotu na komentovanou prohlídku. Začínáme ve 3. Tohle zaslouží potlesk. Rýmy jsme tu měli naposled na designové Pečakuče, už si nespomenu, který rok to bylo, tak. Ale vím, že to byly designový poleno a vy jste se jim nádherně vyrovnala a letku jste zase posunula trošku výš. Tak díky, super. A? Dobrý to bylo. Nějaké pochybnosti? Vůbec. Tak se ulevilo a můžete si zbytek přednášek vychutnat bez stresu. Máme 2, tak jdeme do finále. My se teď vrátíme zase k tomu prolnutí a k tématu sklo a textil. A já tady pozvu Kamilu a Dariu Parsi. Podíváme se na to v české realitě, v tom, jak to chodí tady u nás v Kryštálovém údolí. 2 generace, matka, dcera a jejich tvorba. Je to vaše. Dejte nám signál. Takhle to u nás chodí. Tady máš čáru. Tak dobrý večer a já myslím, že rovnou můžeme začít. My teda taky máme tahák. Tak i když na to úplně nevypadáme, jsme matka s dcerou a máme hodně společného. Používáme stejný slovník, stejná gesta. A často se přistihneme při tom, jak obě stojíme s rukama v bok úplně stejně, když se snažíme něco vymyslet. Co nás propojuje úplně nejvíc, je ale naše láska k tvorbě. Dělí nás sice 25 let, ale náš dětský vývoj byl poměrně podobný. Obě jsme byly od malička tvořivé, Darunka pokreslila, co mohla, včetně podlah a stěn, a mě vždycky bavilo v něčem se patlat, takže jsem se v dětství chvíli věnovala keramice a když nebyla po ruce, tak stačilo trochu bláta. Jediné, v čem se naše cesty vždy trošku rozcházely, bylo to, že já od malička stojím nohama asi až moc pevně na zemi, za to maminka stále létá hlavou v oblacích i teď. Ale to nám nikdy nebránilo v tom, aby jsme se v té tvorbě mohli propojit a tvořit věci společně. Obě jsme studovali sklářskou školu v Železném Brodě. Já jsem se věnovala oboru skleněných figurek a od začátku mě nesmírně zajímaly tradiční techniky,
které jsem se vždycky snažila posouvat nějakým směrem dál a nacházet pro ně uplatnění v moderní nebo v současné tvorbě. Já jsem na Spandě studovala design bižuterie a módních doplňků, kde jsem se naučila spoustu nových technik, ale jak vidíte, tak to sklo mě stále neopustilo a pořád mě nějakým způsobem v úvozovkách pronásleduje a vždycky se k němu ve své tvorbě vracím. Tak tady vidíte 2 snímky, mezi kterými je nějakých 30 let, nicméně vybavení dílny se za tu dobu nezměnilo. Ale hodně se změnil můj přístup k tvorbě, posunula jsem se v hledání nových témat. Nejsou to už jen ty obyčejné figurky z té tradiční sklářské výroby, věnovala jsem velkou část i skleněným špendlíkům, posunula jsem se přes autorský šperk k autorským dekoracím, k autorským dekoracím, hodně závěsným, protože mě láká, když ty věci zmizí z těch zaprášených poliček a jsou někde v prostoru víc na očích. Možná někdo znáte z Jabloneckého muzea, která tam krášlí vstupní prostor a je vyrobená právě jednou z těch už nepoužívaných technik, kdy skláři ještě neznali skleněné trubice, ale přesto si poradili. Já si taky poradím, protože pokračuju v této technice. Tady je můj poslední projekt, což je moje diplomová práce. Jsem si dovolila na stará kolena dostudovat vysokou školu. Už jsem se nemusela starat o děti, tak jsem se mohla starat o svá studia. A tady je objekt Ticho, který můžete vidět v botanické zahradě na krásné výstavě Květy ohně. Tak já jsem od malička vystřídala rovnou několik vysněných profesí, ale co mě celou dobu pronásleduje, je můj sen být módní návrhářkou a nějakým způsobem se věnovat módě. A od té doby, co jsem ušila své první kraťasy, které sice praskly po prvním dřepu, protože jsem odmítala existenci módního střihu, se změnilo hodně, ale můj sen je stále stejný. Na střední škole jsem se začala věnovat upcyclování starých džínů a dodávala jsem vlastně těm starým věcem nový život a tomu se věnuju doteď, snažím se nějak držet té udržitelné módy. Ale nedá se mluvit o mojí tvorbě, aniž bych nemluvila o tom, že se také věnuju animaci, kterou právě studuju v Plzni a tohle je jeden příklad mojí animace, kde mě to sklo také stále pronásleduje, kde jsem vlastně animovala figurky pro video pro expozici Železnobrodského muzea, novou expozici. A tohle je náš první společný projekt s maminkou, kde vlastně vznikla animace na základě mé klauzurní práce ze sklářské školy v Železném Brodě. A je to animace těchto skleněných figurek, která mi pak posloužila i jako video do mého portfolia na přijímačky na vysokou školu. A teď už jsme ve žhavé současnosti, toto je červen letošního roku, kdy jsme obě v jednom týdnu promovali. A v tomto bodě se naše životní cesty absolutně protnuly. Tak a během posledního roku jsme hledali nějakou cestu, jak propojit i naši tvorbu a dostali jsme se k naší společné značce Parsi Design, kde se vlastně snažíme propojit ty skleněné šperky s mojí tvorbou upcyclovaných doplňků a udržitelné módy. Jo? A vzhledem k tomu, že nemáme malé cíle, tak na první krok jsme si vybrali velkou výzvu a šli jsme rovnou po hlavě do účasti na letošní módní přehlídce. Takže dobrodružství stále trvá, chladí se další díly v peci ještě tuto noc a doufáme, že budeme mít v sobotu co ukázat. Tak první model je inspirovaný korálovým útesem. Je to také inspirované vlastně pořád tou mojí klauzurní prací, na kterou bylo inspirovaná i ta animace. Tohle jsou zatím jenom návrhy, protože fotky se odevzdávaly v době, kdy toho bylo hotovo málo a jestli chcete vidět víc, tak v sobotu budeme na té módní přehlídce. Tady je druhý rozpracovaný model, inspirovaný mořskou trávou, opět využitá na 100%, ne na 150 figurkářská technika, protože moje touha je tu figurkářskou techniku u kahanu opravdu posouvat dál, aby byla stále aktuální, aby to nebylo nic v šuplíku, kterou se vyrábějí jenom ty myšičky.
Tak a poslední model je inspirovaný mořem a především mořskou vlnou. A moře je něco, co mě v tvorbě inspiruje neustále, takže jsem uznala za vhodné, že pro tu přehlídku to bude ideální. A maminka zvládla můj návrh stvárnit, což si myslím, že super. Z tvorby modelů na módní přehlídku vzešla i naše první společná kolekce, tak tady jen úplně taková skromňoučká ochutnávka, protože je to věc, na které aktuálně pracujeme a doufáme, že budeme zdárně pokračovat i dál. Takže moc krát děkujeme za pozornost a držte nám palce. Děkujeme. Tak díky a berme to jako pozvánku i na sobotní módní přehlídku. Tak a pan Ladislav Oliva už se nám chystá do startovních bloků. Poslední 6minutovka je před námi. Já jsem si ji pracovně pojmenoval jako co nového u Olivů, protože vy jste nám už na Pečakuče povídal a bylo to 20 příběhů vašich šperků a jelikož máme Glass Fashion Night, tak tady nemůžete chybět. Pan Ladislav Oliva a jeho rodinný ateliér, je to vaše. Děkuji za pozvání. Já jsem byl na Pečakuče před 2 roky. Musel jsem použít 3 nějaké příhody, protože nejsem pan Miroslav Donutil a nedokážu si za svých 20 let práce seřadit nebo najít více zážitků, ale to jsem teď prozradil, že si slavím svoje osobní 20leté výročí, takže mi to jako všechno hezky zapadá i k těm životním jubilejím, co jsme měli nedávno s otcem. Myslím, že můžeme začít. Tohle to jsou úplně nejčerstvější šperky, mají předpremiéru v Libigově paláci a v pátek s nimi budu asi hnedka první v řadě na modní přehlídce. Ta horní řada, nebo ta řada šperků mají větší jevištní měřítko a o ten akvamarinový mě poprosili dámy z agentury. Tohle je naopak úplně nejstarší šperk, kterým jsem začal. Nazval jsem ho Letecké křídlo. Manželka mi řekla, hele, prober se, budeš dělat šperky pro dámy, jo. Ale nedávno se objevila před naší expozicí paní, která říkala, koupila jsem si od vás jeden z nejstarších šperků, nosí se mi úplně perfektně a jak rychle přilítla, tak zase odlítla letecké křídlo, asi letuška. O tenhle šperk se mi zarazila dáma takového maďarského typu, snědá, černý vlasy, takový bejček a říkala, tohle mě zajímá. A já jsem v takový alkoholový prostořekosti řekl, no to je pro takový temperamentní dámy. A ona řekla, manžel by vám řekl, jak jsem temperamentní. Modely, situace manželských modelů. Ta paní říkala, co je tohle za šperk? Já říkám, to je anděl. Jak jako? Říkám, nehledejte tam žádnou figurku, to jsou jenom křídla. No a nervózně okolo nás chodící pán prostě řekl, já v tom vidím prdýlku. Tohle zase paní Ostrá jako žiletka z nějakého finančního úřadu v jižních Čechách, úplně rozbouraná, že už má 2 šperky a potřebuje 3. Se řvala vedle stojícího manžela univerzitního profesora, úplně hodnýho a řekla, ještě jste mi neřekl, jak se jmenuje tenhle šperk. Já jsem říkal, já mám to snad ani nebudu říkat. A on říkal, no tak jak? Říkám, Imperátor. Říkal, to jste mě vůbec neměl říkat. Tenhle přeskočíme, ten se dostal do Egypta, nazval jsem ho Nubijský, on se tam za 2 roky skutečně dostal. Tohle je zajímavý, měl jsem před sebou Indiána z Peru, který ke mně přišel a říkal, tohle je naše. A já jsem myslel, že mu španělsky blbě rozumím a říkám, tohle není vaše, to je můj šperk. A on říkal, ale tyhle 3 kruhy zavěšené nahoru je náš symbol Pachamama. A ještě říkal, jestli nedělám nějaký šperky s pumou, město Cusco, dopovím, když tak potom. Okolo tohohle šperku
šperku jsem chodil strašně dlouho, až jsem si ho před městečkem v září u nás udělal. Byly mu 2 dny, paní přišla, tohle je zajímavý, to chci, co to je, říkám žralok. A on říkal, letím na Filipíny, na svatbu, syn si bere Filipínku, tak nesu tchýni jako dárek. Volala paní stála zákaznice, říkala, potřebovala bych udělat mantu. A já říkám, ale vy ji máte. A on říkal, tohle potřebuji pro dceru. Byli jsme na Bali, potápěli jsme se, čekali jsme na manty, skutečně připluli, dívala jsem se jí do voka, úžasný. Máte akvamarin? Mám. Máte bílou? Mám. Takže poslední šperk předminulého roku. Tohle slunce je jeden z nejúspěšnějších mých šperků a dcera z Aljašky, kde má na Sitce galerii, tak mě volala a říkala, tati, včera tady měl být. Přišla obrovská černoška, vybírala si tady věci a s posledním kusem přišla, nesla ho a říkala, tohle je ten největší z těch všech šitů, co tady máte. Celkem rychle jsme si pořídili platební terminál a měl jsem paní a přemýšlela, který z těchto 2 šperků, já říkám, vemte oba, protože zaplatíte kartou a hotovo. A ona se jako zarazila, a řekla, no to jste mě ale nasral. No, odešla opravdu s 2. A v zápětí přišla paní a říkala, dobrý, pane Oliva, šperk za 3000, domluvíme se, já vám dám teď 10 korun, když mě nacvakáte do přístroje 2990. A já říkám, máte limit? Ne, manžela, který nesmí vidět na výpisu 3, jo, na mém výpisu. Tohle je dárek, ten horní šperk je dárek, který jsem od někud dostal. Na ten spodní jsem si musel udělat gumovou formu a když jsem ji sejmul a zmačknul jsem ji úplně náhodou, tak jsem viděl a řekl jsem si, ty vole, a máš další šperk. Jo. Tak to bylo. Ten prostřední růžovej si u mě zkoušela paní z Opavy, byla chvilku opodál a manžel, který stál s igelitkama vedle, tak vyplnil pauzu a naklonil se ke mně a říkal, jak se tam vyměňuje ta baterka, aby to svítilo. A říkal, takhle vám paní bude svítit. A oni za náma skutečně přijeli asi za 2 měsíce, paní si vybral další šperk a říká, a co ty, Juro, dáš si nějaký pánský? A ona říkala, no tak to jo, tak to zkusím. No, tak jsem mu dal ten akorát v kouřový hnědý a nevěděl, úplně mi to vyrazilo dech a říkám, no a teď vypadáte jako rocker. Jo, a on se na mě otočil a říká, já jsou rocker. Jo. Já jsem mu nevěřil, protože měl úplně setřený pel, jako, jo, ale v těch očích se mu to zajiskřilo. Tohle je dárek k promoci doktora. Já jsem se mu trapně přiznal, že mám taky 4 semestry anatomie. A on mě okamžitě přizval jako svého kamaráda a začal mi říkat svoje zážitky, protože se pojmenoval jako naděje moderní patologie. Jo. Akorát, že to místo předání, ta cukrárna na Letný, nebylo to nejlepší místo, protože si od nás odsedali dámy, když vyprávěl svoje zážitky z natáčení. No a teď začínají poslední 3 erotický. Tenhle je netopír, to není ani nic o erotice, ale mně se tenhle snímek líbí a já jsem nemohl ho nedat, jako jo. Já se na něj strašně rád dívám. A no a tohle ten jsem nazval zmrzlinový, jo. Tak má 3 plány. Na vrchu má zákal, to jsem probrousil do růžový a jako bonus jsem mu vzadu, jako, že to má i jako jiný význam, jsem mu udělal čočičku. Je to taky jeden z hodně úspěšných šperků a dámy ho strašně rády nosí. A tohle nevidíte únavou 2krát, ale to jsem opravdu dělal paralelně 2 šperky pro paní z Jeseníku, která už má 3 tohoto druhu a obdarovává s ním svoje kamarádky. Jmenuje se Nymfa a je teda strašně těžký na práci, ale rád to dělám. Děkuji vám za pozornost, jsem strašně rád, že jsem mohl... Jsem strašně rád, že jsem mohl i svojí troškou do dnešního mlýna přispět. Takže vám přeji hezký zbytek večera a někdy příště nashledanou. Děkuji.
My jsme po té zkušenosti z předloňska chtěli, abyste odcházeli na bar v povznesené náladě, takže jsme pana Olivu dali naposled. Vidím, že se to vydařilo. Děkujeme. No tak jo, tak to máme za sebou, ale jak jsme řekli na začátku, tak Krystal Velík ještě frčí do soboty. Pátek a sobota je zmiňovaný křišťálový trh v knihovně, takže určitě i podpořte práci našich sklářů jinak než potleskem. A já vám přeju krásný zbytek večera a doufám, jak je dobrou tradicí, tak křišťálová, Peča Kuča nebo Glass Fashion Night tak většinou pokračuje na baru a nebo někde pak ve městě, takže vám přeju, ať se ještě bavíte tady s námi. Hezký večer.